Situaci před slavistickým gólem na 2-1 předcházela kontroverzní situace, souboj, ve kterém byli Olajinka a Ndefe. To byla věc, kterou řešil s videorozhodčím hlavní arbitr? Tak dobrý večer. Samozřejmě kontrolovalo se to po dosažení branky. Pro mě z hrací plochy přestupek nastupujícího hráče nebyl. Video musí celou APP situaci nebo APP golovou situaci kontrolovat. Nenašli tam žádné pochybení a mé rozhodnutí potvrdil. To znamená, že se neřešilo to, že třeba tady byl faul, ale že už to nezasáhlo do té útočné akce. Ale předmětem sporu byl ten souboj Olajinka Ndefe. Vyhodnotili jste si to oba vlastně současně, že k faulu nedošlo. Přesně tak. Tak pro mě to přestupek nebyl. VAR musí kontrolovat celou herní situaci od začátku, to znamená, tímhle s tím soubojem to začínalo. Kontrolovali to a potvrdili mé rozhodnutí. Děkuju. Za málo.